Stvoření světa. Na počátku byla země celá potopená vodou. Bůh, chtě stvořit i suchou zemi, poslal do vody ďábla, aby ze dna mořského přinesl hrst země. Bera zemi měl ďábel takto říci. Beru tebe ve jménu Boha Otce, Syna i Ducha Svatého. Ale ďábel, potopiv se, nabral do hrsti a ničehož přitom neřekl. A když pak přišel na povrch vody, neměl v ruce nic. I poslal ho Bůh podruhé. Ďábel se potopil, nabral a promluvil, jak Bůh nařídil. Ale chtěje také sám něco z té země míti, strčil kousíček do huby a ostatek dal Bohu. Bůh rozhodil tu zemi po vodě. Řka, rozmnož se země a rosti. A vyrostly z ní tři díly světa. Ale i ten kousíček v hubě ďáblově začal růsti. Tváře mu se roztáhly a jakkoliv se namáhal, nikterak nemohl ho vyplivnouti, až mu Bůh pomohl. Na to ďábel ten kousek po veškeré zemi vyprsknul. A z toho se udaly bažiny, pouště a místa neúrodná.